is what we call life. Tady je pedál! We just gon' call it fiesta. Cause I don't wanna care where you are or what you doing. If you wanna play that, you Dobrý. Zapej. Hele, pád. Dáme toho frajera si podáme, vole. To jsou naši, vole. Zuzi! Tam... Hele! Dáme ty. Ty jsou na... To je ten mladý kluk, vole. To sundáme, vole. Hnedka, tak do něj. No jo, nekoukej. Jdem do tebe. Tačka, týme, do něj! Je náš! Dáme si ho! Je náš, vole! Ale nemůžu na hovno? Je náš, podívat se! Teď tě na trh, holka! Pojď doleva! Pojď do něj, tady, jo! Tady, na šeptíkovědná! Jdem do toho kluka! Tady do toho kluka taky, jasný! Tamhle, pojď do něj, tady! Ty vole, dával! Pojď! Dobře jdeš! Pojď! Najď si! Pojď koleno, ty vole, tak ten kluk se nás natírá, ty vole. Dementi! Ty tam, dobře. To je sebevra. Tady zdávo! Ty jsi dobrý, ochu, ty jsi dobrý! Pojď do proškatýho pána! Ani hovno! Proškatej pán je na tom taky moc dobře! Tady, pojď do kluka, ne! Tady kluk! Do kluka jdem! Proškatej pán, joj! Proškatej páne, uvidí! Pojď do něj! Jaj, ty vole! Tak ten kluk, ty vole! Jaj, ty vole! Pojď do něj, jo! Pojď do toho kluka, ty vole! Tady je za náma! Tady, jo! Ne, ještě! Tu na šepici, ty vole! Pohoda.
pojď do pána, jej! Teď, jo! Dostáváš kakuku! Ještě moc! A jo, pána blokuje! Jo, teď to rozdělám! Večerní zrychlené protejzy, pojďte slozy, divízí dvojte, Jo! Segra ho brání, vole! Nemá pána ho! Ještě kluk, pojď do něj, jo, a pán! Pána, to bude táta! Ty vole, to je celá rodina, ty vole! Když jsme měli taky své autíčko, máme přesilu. No, hajzli, víš, vole! Pojď, joj! Dobře. Brej, ty jsi na sér, ty vole! Ale rodiče, kluka! Segra holčičky, jo! Segra kluka, vole! Jedeme, zrychlené protejzy, klučovky, pojďte slozy, divízí dvojte, jedeme! Já jedu! Mamo! Joj! To poslední! Vy dobyci! Prst! Segra, vole! Pojď do nich! Trst! Dobré koleční! Jdem do kluka, vole, joj! Dobrý, ale výkrut! Já mu vyřadím! A to jak blokuje, pán! Jdi do něj! Dopředu! Je za náma, ne! Zrychlené protejzy, klučovky, pojďte slozy, divízí dvojte, Darvi ho! David, jmenuje se